dámy a pánové, jsme zpátky tady na kanále. Podívej si, kdo tady pije. To bodlo. Dnešní vlog začínáme už, jakoby, už je pátek. Zítra se stěhujeme. Mám něco zabalený, pijeme. Už jsme dopili. Morálka v prdeli. Odcházíme. A minerálka. Asi podobně jako... No tohle je můj level morálky. Vizuální stvárnění tvého stavu současného. Tohle to je procentuální poměr toho, jak moc to stihnu. Co tam je v umyvadle? Tam jsou ty... Krabiček. Jo, no, stěhujem. Woo. Tak to bude v hovnech. Ve vaně to má být. No. Hej, mě fakt děsí, že tohle všechno za 24 hodin, touhle dobou musí být v krabicích. Nevím. Tak. Tahle ta vomáčka, tady se vlívá od března. Březno z pití. Jdeme na krabici číslo 1. Trošku jsme se posunuli v čase. Blechy, dvůsaben. Tak, vzděláváme figurky, díky bohu. Funko popky se fakt vejdou úplně všude, na milimetr přesně, jo. Hezky 5 řad, i s protektorem. A hezky 2 vrstvy. A prostě bude to krásně zaklapnout, úplně univerzální šit. Kurva. Myslíš, že se tam vejde? Ne. Já si taky myslím, že ne. Jsem kamion. Úplně v prdeli. More balení. Dej na to funguje teďka. Tady vole. Takhle tady jeden vole. Do rána. Podávačky. Jsem to taky prostřední vole. No. A tohle z toho vole všechno musí jít do krabic. To musí být závodní lotopec. Závodní, kde jsou tu stěhovací. My vole v 7 ráno. Bolesti. Jak to skučí, vole, dělej něco pro vý. Kurna prdel. Stopa? Ano, to je taky Xbox. Je všechno to do svých Xbox. To jsem neviděl, vole. Ty píču. Aby to bylo líp vidět. Kolik tam typuješ ovladačů? Tak 50, ne? To už bude přes pare. 70. Hej, jdem to narvat do tohohle z toho malého blba. Týpek jde spát prostě. Co tady podpírají? Takže talíře, teďka rovnáme kuchyň v aktuální chvíli. Zatím to vypadá v chillku docela. Já jdu zatím ukázat progres, mezi tím co jdu kouknout na vajgly. Jdu hledat na nábytek, teda nábytek nádobí. Takže krabice všude. Tady spáč jedna, spáč dva. Aktuálně to tady vypadá nějak takhle. Takže pecka, ty vole. Naprostý banger. Co se ložnice týče, tak v aktuální chvíli progres vypadá nějak následovně. Tady nás toho ještě čeká hodně, hodně. No tak tohle je první věc, vole. Podívej se, jak to tam je úplně Tetris, vole. Ale podívej se na tohle. Abychom nemuseli sdělat kořenku, tak to prostě jede. Ale jak to jede? A jsme dole. Podívej se na to. Zásilkovna reprezentant. No to si píš. Kde jsem nastradil ten konec? Nice. Ty vole, to je banger. To je banger normální. Ty vole, let's go. Ještě mi řekni, že to fitne tady přímo, ne? To se zpomrdel do hlavy, takže jo. To je prostě Tetris tohle sto. Život je simulace. No dobrý. Dřív taky cosplay. Pojď se na to, ale...